Čaute lidi, vítejte u dnešního videjka a dnešní videjko bude tady Petek. Tak jdeme na to. První otázka zní, jaké je plemeno? Vanelka je zakrslý králíček. Jaké má tvůj mrlík jméno? Jmenuje se tedy Vanelka. Jak ke jménu přišlo? No tak vlastně my jsme byli na statku, kde mají králíky a tam se jeden králík jmenoval Vanelka a mně se to jméno hrozně líbilo, takže se jmenuje Vanelka. Je to holčička nebo kluk? No, Vanelka je tedy holčička. Jak dlouho svého mazlíčka máš? Rok a čtvrt. Jak se ke svému mazlíčkovi přišlo? Vlastně umřeli nám morčata. Jak starý je tvůj mazlíček? No tak Vanelce je tedy rok a půl. Jaké má vlastnosti? No tak je milá, hravá, bláznivá, hodná. Co pro tebe tvůj mazlíček znamená? No, jednoduše všechno. Jaké má přezdívky? Vanil, princezna Vanil je první, Vanča a Váňa. Kde pobývá? No tak hlavně pobývá v kleci, ale i v bytový ohrádce. Chodíš nebo chtěla bys chodit se svým mazlíčkem na soutěže? No tak jo, chtěla bych chodit a to na králičí hop a zatím přeskočila 15 cm do výšky. Máš občas pocit, že je to úplný magor? Jo, někdy jo. Zničila už něco? No tak zničila hračku, kabely a kufr. Co se vám společně přihodilo výjimečného? No tak to je celý videjko, doufám, že se vám líbilo a ahoj!